Takže já vás vítám u nového videa. Je to pro tentokrát zase změna. Není to z farmingu, ale vlastně do farmingu. Aktuálně si tady dneska zapíšeme společně do nového traktoru, nebo spíš do dalšího traktoru, který budeme kupovat následně na serveru. Tak si do něho zapíšeme passenger mod, nebo on už to teda v aktuální chvíli není passenger mod, on je to v aktuální chvíli už spíš uh, vyloženě jako základ hry, jenom to neumí úplně všechny stroje v základu, což si myslím, že je celkem jako škoda. Uh, budeme to zapisovat tady do Fendu 900 Gen 7, kterou si bude kupovat Filip, takže se do, pokusíme to do ní zapsat a ukážeme si, jak se to vlastně celý dělá. Uh, jako základ my budeme potřebovat tady Štajera, ze kterého já si to vytáhnu. Uh, by to nebudete muset vytahovat, protože já vám to x3dčko vyexportuju, co vy budete potřebovat A vyexportuju vám i, to, i ten xml zápis, který vy budete taky potřebovat Takže pokud ho budete chtít, tak bude ke stažení v popisku videa Já si tady vytvořím teda kameru Jak jsme si říkali v tom prvním díle ohledně modování a Najdeme si tady Tady už jsem to totiž zapisoval já, takže tady to bude Kabin a Passenger Seat 01. Tak, ten my si skopírujeme, vytáhneme si ho ven, já si ho vyexportuju e, do stažených souborů a bude se to jmenovat Passenger Seat. Tak, teď to máme vyexportovaný, tady tohle to si můžeme zavřít. A dál nás tady bude zajímat, teoreticky my si můžeme skopírovat celý tady to XML. -ko. Štéra si můžeme tím pádem smazat. A, a My tady můžeme smazat kompletně celý to XML a necháme si tady jenom to, co budeme potřebovat. A já si to totiž rovnou nachystám i pro vás. Tak, tohle si smažeme a smažeme si tady i tady tohle. A tady si přidáme pár teček, abyste věděli, že je to tady pod těma řádkama a bude nás zajímat přesně jenom to, co máme tam nahoře. A dál nás tady potom ještě bude zajímat i 3D mapping. A ten mám já dole i označený, takže ten můžeme taky takhle celý smazat. A tohle je jediný z těch věcí, co nás bude zajímat. Tady ještě smažeme to Vehicle. A já si to uložím. Uložím si to jako. A nebo ne, já si to pak přejmenuju jenom. Tak, já si to tady přejmenuju. Passenger seat. Tak, tyhle z ty dva soubory vy najdete uh, ke stažení dole v popisku videa. A teď už si konečně otevřeme teda Fenda. Počkáme, až se nám to načte. Doufám, že mi zase neklasicky nespadne Giants, jak to občas teďka začalo jim dělat od nové verze. Vidíte, že tady už někdo něco s tom dělal a trochu to posral. Protože outdoor kamera je nastavená tady někde zepředu, takže my si ji musíme spravit, aby byla zezadu. Já jsem bohužel tady v tom traktoru ještě nic nedělal, takže ode mě to není. Tak asi takhle plus minus. Tak my si tady vytvoříme novou kameru, dáme si view, kamera a musíme si tady v tuhle chvíli najít, jak je ten náš model rozdělený? Je rozdělený na kabin, takže si to dáme úplně stejně, jak jsme to měli předtím. Takže my si tady dáme Import Files, je to tady tahle ikona s tím lístečkem, dáme Passenger Seat. Ten se nám sem krásně takhle nateleportoval, včetně i další kamery. Tak já si tady smažu a to tam můžeme klidně nechat. Dáme Ctrl X, vložíme to do kabin, pozor na to, musí se vám to hýbat i s tou kabinou, aby to vypadalo hezky. A teď je zásadní věc, co my si tady vytvoříme, je to takovej, taková vychytávka, kterou používá dosti lidí, si myslím. A klikneme tady Create, Primitives a vytvoříte si Cube. Ona se vám vytvoří tady dále dole pod traktorem a my si ji pomocí scale zmenšíme na 0,25, to by mohlo být akorát. A dáme to na všechny ty hodnoty a ono se nám to o to vlastně zmenší úplně na miniaturní kostičku. Ale já bych si ho možná dal na 0,2 je moc. Dáme si ho na 0,5. Teď není úplně tak malá. Dejte si to na 0,5, to bude mnohem lepší. Tak, my si to vložíme. Otevřeme si tím pluskem ten náš passenger seat. tady si vykopírujeme Ctrl X, si to vykopírujeme. A vložíme si do každý, do každý týhle, street, transform grupy, tak si vložíme tu naši kostičku. A já vám hnedka vysvětlím, proč. Aby vám to dávalo smysl. Takže když se podíváte, tak uh, uh, je to tady i popsané. Tohle je pravá noha, levá noha, levá ruka, pravá ruka. Tady tohle z toho je v úzovkách jako zadek, kde budete sedět. A exit point, to je, kde vy budete vystupovat tu chvíli, vy si to nesmíte rozházet, tyhle polohy, ty bych si nechal vždycky stejně a my budeme pouze hejbat celým, celou tou jednou transform grupou a naposouváme si to pomalinku, no teď už jsme moc dole, jak vidíte musíte si s tím fakt vyhrát my si to naposouváme vidíte, že tady už nám kostička vylejzá, ale málo takže my si to ještě šoupneme celé dopředu Teď musíme zapříčinit to, že nám nejdou vidět nohy, jako stičky nohou. Zase nechceme, aby nám zadek levitoval, takže my si to dáme CCA takhle kousek dopředu ještě, plus-minus. To chce potom vyladit přímo tu polohu, až to uvidíme ve hře, že tam ten panáček vyloženě sedí. Teď si vezmeme pravou nohu a levou nohu. To označíte oba dva, zároveň označíte, když budete držet CTRL a zvedneme tomu kousíček nohy nahoru, aby, aby nebyly úplně v zemi. To pak budeme taky muset vyladit následně. Teď si můžeme smazat uh, ty naše kostičky. Uh, I když, ale jo, smažeme si je. To bude pro vás jednodušší. Já bych si je mohl klidně jenom skrýt a smazat si je potom, aby byste na to mohli zapomenout. Tak, v tuhle z tu chvíli si to můžeme uložit. My si tady teďka tady tu kameru Necháme, protože určitě to na 100% budeme nějak částečně opravovat, protože to nebude úplně hezké Takže si to tady saveneme A dál nás bude tady zajímat Naše XML -ko. V tom XML, my si tady zároveň ze stažených souborů si otevřete ten Co si stáhnete ode mě A vy si skopírujete čistě jenom tady to Passenger Seat, To si skopírujete a najdete si, jak to tady jde vidět, to enterable. Vy můžete klidně vyhledat to slovo enterable. Jo, když dáme co f, enterable. A ono vám to krásně samo vyhledá a najde. A budeme to tady vkládat pod slovo mirrors. Ono ve finále je úplně jedno, jestli to vložíte tady, jestli to vložíte tady, jenom to hlavně nesmíte nikdy vložit mezi tady to, co se vám zafialoví. Jo, vždycky, vždycky jak je to, tak je to vlastně takový jako odstavec pouzovka, kterým to začíná a končí. Jo, tak jak když kliknu tady na Passenger Seat, tak. Takže to máme vložený tady pod Mirrors. A teďka my si tady odsud skopírujeme ten náš i3D mapping. Ten si skopírujeme a vložíme úplně naprost dolů. A Tady si akorát musíme upravit ty noudy. Takže my si to zmenšíme o kousek. Zase ne úplně. Tady si to zvětšíme o kousek zase. A tady nás bude zajímat to 005. když vidíte player seat 01, takže to je tady tenhle ten node, ten si skopírujeme a vložíme si ho sem teď nás bude zajímat to player skin, takže to je 12 a 0. A jak si můžeme všimnout, tak zrovna ten Steyr měl úplně stejný noudy, ale my si to postupně budeme muset takhle jeden po druhým přeházet. Ono potom zjistíte, že tím, že to jde vlastně po pořadě, všechny ty noudy pořád stejně, tak vám to nebude dělat takový problém, protože tady máte tohle je jednička, levá noha už je dvojka levá ruka je trojka, takže vy my můžeme klidně, nemusíte kopírovat všechno, ale vy budete stačit, když vždycky změníte 2, tady dáte 3, tady dáte 4, podle toho, jak vlastně vám jdou ty noudy postupně, 5 a 6. Tak, v tuhle tu chvíli uh, my si můžeme i, uh, XML uložit, my si smažeme ještě i tu kameru, ať máme opravdu pryč. Tu si smažeme, dáme uložit. A já si teďka vlastně nejsem vůbec jistý, jestli, jestli nám ten passenger půjde, když si to pustíme, pustíme v singlu, protože mě v tom traktoru vlastně nikdo nebude sedět a tím pádem mě to vždycky bude házet podle mě na místo řidiče. Ale pro jistotu si ten mod i zazipujeme a pustíme si to, pustíme si to normálně v mulťáku, jakože z mého počítače si vytvoříme. Zda tam nebude ještě trošku rozdíl. Tady tohle já jsem netestoval nějak, nějak mě to ani nenapadlo. Napadlo mě to právě až teďka. Takže v tuhle z tu chvíli by měl být fan zapsaný, takže my si pustíme farming. Takže já, já, to zkusím načíst a za chvilku vám sem hodím střih, až to budu mít načtený a ukážeme si, zda to funguje celé. Tak, my si ho tady společně koupíme toho Fenda, abyste viděli, že tam nemáme žádné erory. Máme to naprosto čistý, funkční. Když se podíváme, můžeme si tady vložit i naši samolepku. Všechno nám tady funguje, takže my si ho pronajmeme. A ono nám to půjde se přepnout. Tak to je super. To jsem vůbec nevěděl, že jde. Takže my se přepneme CTRL G. A jak vidíte, tak nám krásně, my ho ani nemusíme upravovat. Sice trošičku by možná stálo za to a budeme ho muset upravit. Když se podíváte, tak nám rameno, lehou, lince prolízá, prolízá dveřma. Takže my ho budeme muset celý šoupnout a ten model doprava, ale nohy si myslím, že jsou v pohodě, ty bychom nemuseli řešit, možná kousíček bychom mohli dát celý, celý ten dolů. Takže se ještě vrátíme zpátky do i3D, s XML už nebudeme muset dělat vůbec nic. Takže takhle, A otevřeme si i3D, Tak, zvětšíme si ho, vytvoříme si zase uh, kameru. Na to si dávejte opravdu bacha, musíte to udělat po pokaždý, pokaždý udat pryč. Je to takový otravný, ale jinak v tom vždycky budete mít er er erory a warningy. Takže uh, my si s celým teda sjedeme kousíček dolů, jsme říkali, a kousíček s tím zajedeme takhle doleva. Tak, to si myslím, že by mohlo být alright. Dáme outdoor kamera, tuhle to si smažeme, uložíme to a celý mod si znovu, celý teda zazipujeme, aby jsme si ho mohli pustit zase v multáku protože já si myslím, že v singlu nás to do toho nepustí, tak já to zazipuju a zase vám to tady střihnu, ať se tady nezdruž, nezdržujeme tím čekáním, než se mi načte hra. Ježíši Maria, svocas. já jsem si to blbý, já jsem si dal přeskočit místo nahradit. A takže já vám to tady teďka střihnu a uvidíme se zase ve hře. Tak, uh, už to máme načtený, otevřeme si tady Fenda. Zase se podíváme, že to máme kompletně bez errorů, bez warningů. Pronajmeme si ho. Portneme se do něj. Tak. Přepneme se na pasažéra a vidíte, že teďka už je to úplně super. Už nám tak nelevituje prdehel. Nohama jsme taky krásně na podlaze. A ruce nám neprolízají vůbec. Možná klidně jsme ho mohli kousíček ještě vrátit zpátky, ale já už bych to neřešil a nechal bych to takto. Takže. Já vám děkuji za zhlédnutí, Já stejně rovnou vyfotím ještě náhleďák, aby to bylo vidět. To zkusím zvíce nějak úhlu. A já vám děkuji teda za zhlédnutí, Doufám, že vám tady tohle z toho video pomohlo. Veškeré ty soubory, které se vám k tomu budou hodit, tak budou v popisku videa, tak si je stáhněte a dejte mi do komentářů vědět, zda se vám to pomocí tady tohle z toho návodu povedlo do vašeho traktoru zapsat a zda to využíváte u vás na serveru. Takže já vám děkuju za zhlédnutí a mějte se. Čau.